Já vás tady vítám. Měl jsem pocit, že tady v tom zkráceném víkendu, respektive víkendu, až myslím na víkend, je to jasný, v tomhle zkráceném týdnu, kdy prostě máme tam 17. listopada, takže nikdo nemůže přece přijít. Nicméně vidím, že účast je hojná a jsem tomu rád. Jak už bylo řečeno, já jsem z Ústavu informačních studií a měství tady v Praze na Filozofické fakultě, a to konkrétně z oboru studia nových médií. Jsem tam interním doktorandem a moje téma je... Já budu když tak víc křičet. Když tak jenom mikrofonu. Ale chci držet v ruce, je to hrozně hodně, já mávám rukama. Tak kdybyste náhodou vzadu neslyšeli, tak buď si přesedněte, anebo... nebo mi řekněte, já budu mluvit víc na hlas. Takže, jsem interní doktorant a mým tématem je to druhé, to znamená evaluace a přenosu znalostí. Pokud vám neříká nic slovo evaluace, tak si to můžete nahradit slovem hodnocení. Co se týče tématu, který tady dneska budu prezentovat, zeptám se rovnou. Kdo ví, co je vůbec zkratka MOVE, MUVE? Víte to? Nebo je to něco, co prostě absolutně nevíte, co je, ale přišlíte sem, protože prostě je to v rozdruhu, jak to říká. Multi-user view virtual environment. Správně, tak aspoň někdo ví. Dobře, je to multi-user virtual environment, tedy virtuální prostředí pro nebo s více uživateli. A druhá otázka. Kolik z vás je aktivní, to znamená, jak už jsem opakovaně a průběžně působí v nějakém virtuálním prostředí? A případně jakém? Nemyslím tím, že se tam jednou za rok povinně nalogujete, třeba do Second Life. Ale jako průběžně nějakým způsobem tam působíte, chodíte tam, něco vás tam zajímá. Můžete třeba jenom zvednout ruce. Pro mě je to hodně důležité, abych věděl, kolik toho vám říká a kolik toho žijete. Jiná. Dobře. Tak, to je pro začátek pro moji informaci, teď pro vaši informaci. Pojem MOVE, tedy Multi-User Virtual Environment, je velmi široký. Dá se pod to skrýt strašně moc věcí. Nebo se dá použít velmi úzkým způsobem, a to pouze na to, co nejsou MMORPG, to znamená roleplayingové hry online. Nejsou to prostředí typu chaty, nejsou to dvourozměrná prostředí typu formulářových her a tak dále. Prostě se to ořeže na taková ta prostředí, která nejsou hry. To znamená typ Second Life. Prostě prostředí, které nemá v sobě a priori herní prvek a nechává na uživateli, aby si vlastně dělal, co chce v tom daném prostředí. A pro tento případ, pro tuto přednášku, to berte jako to nejširší možné pojetí. To znamená virtuální prostředí jako cokoliv, jako prostředí, které najdete, řekněme, online a které je způsobem zapouzdřeno do nějakých vlastních pravidel a do nějakých vlastních, řekněme, fyzikálních zákonů, pokud by se to takhle nazval. Jak jsem říkal, ta přednáška má dvě části. Já byl trošku vynucen tím, že já jsem, původně jsem byl osloven jako něco o virtuálních komunitách. Já říkám, pro boha, to je jako kdybych měl mluvit o geografii země, nebo já nevím. Tak co z toho? A pak se to tak jako různě jako specifikovalo a já jsem pak navrhl dvě témata a skončil to tak jo. Takže výsledkem je, že tam jsou obě. Nicméně, máme tady virtuální světy, nebo virtuální prostředí, která můžeme použít pro vzdělávání. A návazně na to, pokud je budeme používat ve vzdělávání, musíme si říct, jakým způsobem se k ním stáhnout. Jak můžeme potvrdit, že mají smysl. Jak můžeme potvrdit, že má smysl je v tom vzdělávání, v tom procesu předávání znalostí použít. Jak to můžeme ohodnotit, jak to můžeme nějakým způsobem řekněme, zpětně dokázat a případně i certifikovat.
Tohle je schéma, které se snaží reflektovat současnou změnu, řekněme změnu s koncem tisíciletí a řekněme s nástupem nového tisíciletí. Je to, tady to schéma se snaží reflektovat takzvané 21st century skills, což je tedy jakási suma dovedností, které by měly být zohledněny v dalším procesu vzdělávání minimálně. Co je na tom důležité? Je to široká škála všeho možného, všech možných aspektů, které tedy je nutné zohlednit, pokud chcete nějakým způsobem se v tom 21. století učit nebo být vzdělavateli. Máme tady nějaký piedestál. Pokud to nemůžete přečíst, já to přečtu. Jde o to prostředí, ve kterém se učí. Jde o to, že vy chcete, to učení má nějaký smysl, jde o nějaký professional development, o vývoj osobnosti v profesionála. Potřebujete tedy mít nějaké kurikulum a nějaké standardy. To je piedestál, na kterém stojí ta nádherná duha, která říká, máme tady nějaké informace, nějaká média, technologie. Důležitá věc, ale nestojí sama o sobě. A ještě tam jsou nějaké, řekněme, inovace a nějaké dovednosti, které ten proces sebou nese, úplně nové. A další věc je tady ten náš život, to co jde mimo ten vzdělávací proces, to je stejně důležité. A pak je tady takové to jádro, které se teda snaží shrnout, co všechno jsou ta témata a ty subjekty, které tam hrají roli. Proč vám to ukazuji? Je to takový oslý můstek k tomuto schématu. Můžeme se na to totiž podívat ještě z jiného pohledu, a to je pohled zhruba takový. Máme nějaké studenty a ti by měli být obklopeni nějakým prostředím, které má tyto aspekty nebo prostředím tohoto typu. Inovativní, přístup ke zdrojům, výstupy z toho rozdělávacího procesu jaksi smysluplné pro 21. století. To znamená dále i to kurikulum jako takové, co se mají učit. Musí být nějakým způsobem hodnocení, řekněme. A samozřejmě je důležité zohlednit sociální a nějaké emocionální vazby, protože bez toho to nejde, nemůžeme tvrdit, že neexistují. To znamená, teď bych to prošel velmi rychle a dostaneme se k ten virtuální svět. Nejdříve teda 24/7 Access. Měl jsem dotaz od nějakého člověka, když jsem dělal datasite ukazoval. A ten se ptal 24/7, co to je? Tak já vám to řeknu, 24/7 je samozřejmě 24 hodin, 7 dní v týdnu, to znamená non-stop. Non-stop přístup. Non-stop přístup k nástrojům a zdrojům. Předpokládám, že všichni znáte takové ty úvodní přednášky na vysoké škole nejlépe. Dobrý den, máme tady knihovnu a nezapomeňte tam chodit. Tam máme důležité online zdroje. A samozřejmě nejen online, ale taky tam jsou knížky. Je to pravda? To nerozporuji. Nicméně je jasné, že ty možnosti už dávno nejsou jenom o online zdrojích a o knihách. Nejsou ani o tom internetu, jsou o prostředích, která je možno použít pro třeba pro výuku. Tohle je z projektu, nebo řekněme, virtuálního světa Twinity, který dělá velice záslužnou věc. Kopíruje existující města do virtuálního prostředí. Začali Berlínem, potom pokračovali tuším Singapurem a teď je Londýn nebo bude brzo. Co to znamená? To prostě znamená, že vy pokud se učíte o Londýně nebo o Berlíně, tak jako proč byste si o tom půjčovali knihu, když tam můžete jít? Pokud budete věřit, že to takhle opravdu vypadá. Můžete tam jít a můžete si tam posadit do nějakého kafe, můžete tam jít do galerie a v podstatě můžete získat tu zkušenost taky jiným způsobem. Pokud nevedete do Berlína, můžete do zakázaného města. Zakázané město asi znáte, ale asi málo kdo tam byl. Já teda ne. Peníze na to nemám a hlavně čas na to nemám. Oni ty peníze by byly, ale čas. Není nic jednoduššího, než si stáhnout aplikaci, přihlásit se a podívat se, jak to tam vypadá. Navíc bez lidí, což je teda docela velká výhoda. Zkuše, vlastně nikam nedá jako turista jet, protože už moc to je dávno v háji. Takže se tam můžete přihlásit, můžete tam chodit, můžete se podívat, jak to celé vypadá. Můžete získat nějaké dodatečné informace k tomu.
no nějaká předaná hodnota. No, pokud vás nezajímají památky a chtěli byste se dozvědět něco o Apollo 11, nemusíte si jenom číst, nemusíte se podívat do audiotéky nebo nějaké videotéky, můžete se... Můžu poprosit nějaký stůmení? Vysvětl kousíček tady u toho. Tohle ze Second Lifeu je to simulace, která vznikla teď při výročí Apollo 11, při přistání na měsíci. Vy jste zhruba, vy jste ten avatar, máte na sobě skafandr, můžete si chodit okolo Apollo 11, můžete spustit nějaká videa, můžete se podívat, kde všude chodili. Tady je vyznačená cesta, kdy tam šli, jak tam šli, proč tam šli. Prostě informace. A tohle je něco, co je reálné, ale lze to udělat, zase na to, do toho zapojit a tímto způsobem získat nějaké znalosti. Případně tohle je opět Second Life. Vypadá to dost obskurně, ale tohle je nějaká podivná a tepna. A je to prostě model a simulace tepny. Respektive můžete tam prolítat jako červená krvinka. Pro mě také trošku obskurní, ale na druhou stranu, pokud jsem medic, tak mě to mohlo zajímat. Tady je nějaká jako ucpána arteriola nebo něco takového. Jako je to, proč ne? A zná to, ty možnosti jsou široký, tohle je zase dost podobný model, který ale je v učebně. Prostě tam máte tu nějakou tu cévu a v tom jsou nějaký, tam jsou červený krvinky, vidím a ještě něco. Prostě takhle to tam nějak vypadá. To znamená, ten přístup k těm zdrojům není jenom o tom, že přistupujeme nějakým dokumentům. Pak tady ještě se, pokud by vás víc zajímal, já nevím, divoký západ, tak tady máme Second Life Arizona 1860. Takže zase jsem v Jerusalému. Takže to je jako jedna část. Zdroje. Druhá část. Prostředí, které musí být kreativní a inovativní. Mohlo by se to zdát jako relativně neřešitelná záležitost, ale není. Svým způsobem není, všichni lidi dobře tuší, jak se to dělá. Dá se to tak, že prostě lidi neprudíte a dáte jim prostor. Akorát je těžký to jako shrnout tak, abyste řekli, tak tady máte milion a jako ať se rozpustí a ať to jako něco z toho je. Že? Jakmile prostě do toho dáte systém, který říká, musíte vykazovat výsledky, už to není kreativní. Takže, z čeho to je? Counter-Strike. Úžasná hra. Kdo to nezná? Multiplayer, teroristi, counter-teroristi, účely jednoduchý. Proti sobě, teroristi chtějí položit bombu, odpálit jí, counter-teroristi, vystřílet teroristy a případně neškodit bombu. Úžasná záležitost. Je to kreativní nebo ne? Pokud odehrajete 20 takových map, respektive spíš pokud odehrajete 1000, možná nebude tak jako úplně kreativní ten výsledek, vaše statistiky nějaký, můžeme nazvat pofidérní, ale pro vás třeba hodně důležitý, vám prostě jako nějak vzrostou. Ale kreativní to může být v tom, jak to vytváří prostředí okolo. Budete mít skupinu lidí, se kterými jakým způsobem hrajete. Na druhou stranu může vás to naučit to, že jste velmi rychlí v klikání, což je pravda, takže si pořídíte mnohem lepší myš a lepší počítač. Tím pádem ale zjistíte, že počítač je hodně dobrý a že na to může dělat nějaké další věci. Ty věci jsou spojené jedna s druhou. To samý. Spor. Geniální hra. Geniální v tom, že jde o evoluci. Vy na začátku si můžete vymařit libovolného živočicha. Může vypadat takhle nebo takhle. Je to jedno. A vaším smyslem, nebo řekněme smyslem té hry, je, aby přežil. Aby ten evoluční vývoj samozřejmě jaksi proběhl. Když bude mít vlastnosti typu jsem velký, silný a všechno rozbiju, není to špatná strategie, ale taky nemusí úplně vít. Pokud tam bude někdo větší, silnější, známe. Další prostředí typu prohlížečových světů. Tohle není instalováno, tohle je přímo z prohlížeče. Je to svět, který je jednoduše přístupný, velmi rychle přístupný. Jenom se nalogujete, pustíte v prohlížeči. Je to Metaplace. Název teda toho projektu, toho světa je Metaplace. Tak opět. V podstatě by se dalo říct, že to je jaksi vylepšený chat. Proč tam prostě jenom nejít a s nikým se nepotkal? Chybí tam audio. Nemůžete si tam bavit audio. Ale můžete si tam udělat se vlastní prostředí. Naklikáte si takový svůj domeček, no, pozemeček. Upravíte si ho. Je to velmi příjemné. Může to být kreativní. Navíc si něco naučíte o tom, jak ovládat takovéhle prostředí, jak modelovat. A to nemluvím o Second Life.
další prostředí, klasické hry, budovací, řekněme, nebo takové kolonizační, tohle je Civilizace 4. Co se naučíte tady v té hře? Je to jednoduchý. Naučíte se trošku přemýšlet. Naučíte se rychle se zorientovat. Vymyslet nějakou strategii. Ano, probíhá to tím, že tam máte panáčky, kteří musí chodit a zasívat. Pak sklízet, pak to někam nosí, pak z toho umelou schlouzení tu mouku a pak prostě s tou moukou do toho mlýna a tam upečou chleba, je to hrozná otrava svým způsobem, ale učí vás to něco. A na základě toho, že vy si třeba už jenom uvědomíte, že to je dost hloupý, že jako celý ten svět je strašně zjednodušený a že to je přece trošku jiná, tak už to ve vás vzbuzuje nějaký další kreativní, potenciálně kreativní naladění. Co je neméně důležitý, pokud hrajou děti nějaký mladší ročníky hry tohoto typu, což se děje, zkouší se to na různých základkách střední škole, protože tam je nějaká simulace nějaký historický doby, tak hádejte, co si zapamatuje. Když je to prostě, já nevím, třeba kolonizace Ameriky. Co by si tak mohli zapamatovat, když si prostě zahájou kolonizaci Ameriky v takovýhle hře? Vyvedený, jakoby ta kolonizace prostě jako reálně, jsou tam ty indiáni, to si ty domorodci, jsou nějaký ty kolonizátoři. Zapamatují si jenom geografie. Jenom, kde jsou města. Protože oni nepotřebují tak se jmenovat jednotky. Vědí, jaká je síla ty jednotky, k čemu je dobrá. Vůbec nezapamatují, že tam byly Xiuxové. Nebo já nevím kdo, jakýkoliv jmén. Oni prostě vědí, že tam je obchod, tam se obchoduje, kam musí poslat prostě tu loď. A jak je to daleko? Jestli to je daleko nebo blízko? Úplně jaksi proces, který, pokud to jako nevyzkoušíte, tak byste na ní asi nepřišli. Nebo byste to vzali jako něco, co je spíše okrajová záležitost. Co hodně pomáhá a co je spojený právě s tím, proč jsou tato prostředí užitečná a kreativní a inovativní, je to, že jsou udělaná s ohledem na toho uživatele. Že se ho snaží zabavit, vtáhnout a nepustit. Je to prostě záměr. Hraju hru, nevstanu od ní, dokud ji nedohraju. Pak se půjdu najíst, na záchod a začnu znovu. Je to prostě o tom, že se vyvažuje něco, jako komplexnost těch úkolů a toho, aby to člověka bavilo. Nebo aby ho to nepřestalo bavit, jak to vezmete. Je to prostě vyvážené v tom smyslu, že vy máte nějaké úkoly, přežijte, v tuhle chvíli třeba směníme potravy nebo nějaké té hře. Na druhou stranu víte, že to dokážete. A mezi tím vzniká cosi, co se nazývá flow, a je to pocit, který je spojený s nějakou koncentrací, musíte se soustředit, s nějakým vzrušením z té hry, z toho, že dosahujete těch cílů, s nějakou vnitřní jistotou a prostě dovedností odpovídající úkolům, což je vidět z toho grafu, vyrovnanost a samozřejmě jistá bezčasovost, takže můžete hrát hodiny, hodiny, hodiny. A další věc je, že to má hodnotu samo pro sebe. Vy prostě jakoby víte, že to, co děláte, má smysl. A když vám někdo říká, proč toho sedíš hodiny a hodiny, tak říkáš, to baví, to smysl. A i když třeba nedokážete pak přesně říct, jaký to má smysl navenek. Takže to bychom měli. Co se k tomu přidává, je samozřejmě aspekt hry, nebo herní aspekt. To, že hrajete nějakou hru, ještě neznamená, že vás bude bavit, že vás vtáhne. Ale jsou tady určité fáze, nebo aspekty, vlastnosti, které by měla každá hra splňovat, aby byla úspěšná a člověka vtahla, aby tam proběhlo to flow. První, že musí být možnost zapojit fantazii a představivost. Musíte mít možnost nějak sami si to jako to prostředí svým způsobem přikrášlovat a nějak mě sobě. Musíte mít nějakou jasnou roli nebo identitu. Musí tam být nějaká pravidla, která se dají odvodit. To znamená, musíte být schopni se zorientovat a ta pravidla zjistit. Další je nutnost, aby tam byla možnost jakéhosi větvení. To znamená, představte si, že kdysi byla perfektní hra v rámci zimních olympijských her, příšerná hra, bylo klasické lyžování. Víte, jak to vypadalo? Mačkali se dvě klávesy. A čím rychleji jste to mačkali, tím jste rychlejší jeli. On to dělal takto. To není úplně to větvení, po kterém to užíte.
A vy nemůžete zabočit. A další aspekt je pravděpodobnost, která se vztahuje k tomu, že vy jste schopni ten svět ovládnout. Vy dokážete zjistit, tohle se stane, tohle se asi stane, tohle se mi nestane, tohle riskuji. A tím pádem máte jakoby komplexní svět, ve kterém můžete fungovat. Takže to je pravděpodobnost úspěchu velmi vysoká, pokud všechny ty věci splníte. To samozřejmě výrobci her vědí. Nebo to možná sami vymysleli. A že hry se používají běžně a že nejsou už jenom jako odstrašující příklad pro všechny rodiče, to je jasný. Pew Research Center udělal studii, která říká, že celá americká mládež furt hraje hry a každý je zná, hraje na mobilech a hraje v počítačích a prostě je to fenomén. A American Psychological Association taky už připustila tak po těch 50 let, že teda ne všechny hry by musely být špatný nebo jako škodit. Takže to je pokrok. A nicméně, jak říkám, ten herní princip není o tom, že bychom si hráli a zabavovali se a prostě killing time, jako to ne. Je prostě o to použít nějakou svoji fantazii, nějakou možnost využít svoji identitu, svoji jedinečnost, hrát si s nějakou komplexností, s nějakými možnostmi a samozřejmě pohybovat se v nějakých variabilních prostředích a tam zúročit své znalosti a dovednost. Už jenom průček od toho jsou takzvané ARG, což jsou, jak vidíte, Alternate Reality Games, čili hry v alternativní realitě, těžký zlecky zní hrozně. O co vlastně jde? Vy vytvoříte nějaký rámec, nějakého příběhu v reálném světě, tak jak je tady, tahle škola. A do něj zasadíte ty hráče a zároveň tam zasadíte nějaké prvky, které v té realitě nejsou. Dejme na nějaký alternativní příběh. Je nějakou špionní věc, nějaký špiony na pozadí, nebo něco. A pustíte tam ty hráče a necháte je, aby se v tom prostředí pohybovali a tím vytvářeli svůj vlastní příběh. Ten svůj jedinečný příběh, tu vlastní zkušenost. A jak si to představit? Příklad, který použili v jednom muzeu. Muzeum je úžasný místo. Něčem lepší než knihovna. A to proto, že tam máte různé artefakty, které mají svoji historii. Co vám brání k tomu tam přidat několik artefaktů, u kterých si tu historii vymyslí? Nic. A to je ten princip. Oni vytvořili v podstatě, tak se jmenoval ten Alternate Reality Game, Host of a Chance, vytvořili nějaké imaginární artefakty a okolo nich se předli příběh, který se nějak rozvíjel a vy jste se zapojili jako skupinka, to nutně myslím po skupinkách, tak vás to vedlo na různá jiná místa mimo to muzeum a samozřejmě i po to muzeum, museli jste jít třeba tady na hřbitov, tam něco najít a tak dál. Šlo to svým způsobem o takových šifrách a takových jako malých nápovědách, které vám dohromady dávali nějakou hádanku. Tohle je jeden z nich, tady vidíte nějaký artefakt, který tam je, reálný. A k němu je prostě takovýhle papírek s písmenkama. A když vyškrtáte ty, kde jsou ty díry, tak máte zprávu. Která vám říká, jděte na hřbitov, prostě hrob 256 a třetí písmeno zleva, já nevím. Prostě takhle. A ty lidi musí přijít na to místo, zjistíte si návštěvnost, to zajímavější, píšou o vás. Generuje to, je to prostě jenom herní princip v reálném prostředí. Takže tohle všechno je možný, děje se. Není to nic, co by bylo jako utopie. Je dobrý o tom vědět. Pak je tady samozřejmě ta rovina, jak už jsem zmiňoval, sociálně emotional. No, dobře. Emocionální. To, že máme tisíce takzvaně Web 2.0 aplikací a prostředí, používají se úplně na všechno a můžeme si je ořezat podle toho, co všechno zrovna používáme, to je známý. Nemyslím si, že někdo z vás by v takovém nějakém prostředí nebyl, aspoň v jednom. Nebo by nevyužíval prostředí, který se jako snaží přeměnit do takového prostředí a využít existující prvky. Tak to je samozřejmě něco, co vám ve výsledku odhalí zhruba nějakou takovouhle mapu. Tohle je z Facebooku aplikace TouchGraph, která dělá jednoduchou věc. Pozbírá vaše přátelé, vaše linky na ty přátelé, plus si ještě oskenuje ty vaše přátelé a spojí to a udělá z toho klastry.
A tím v podstatě jakoby vy modeluje to vaše prostředí tak, jak ho vidí ten Facebook. A je dobrý si uvědomit jednu věc, hned teď a tady. Sociální sítě, tak jak jsou dneska prezentovaný, i to sousloví sociální sítě, je jeden velký nonsens. Sociální síť není Facebook. To není žádná z těch aplikací. To jsou aplikace využívající principu sociálních sítí k něčemu. To, co tady vidíme, je digitalizovaná sociální síť. Vaše sociální síť je to, co máte, to, co znáte v tom světě, to, co tam máte s těma sociálním, v tom sociálním kontextu. Jsou třeba ty lidi, nějaký instituce a další věci. A to není prostě jako Facebook. Nicméně dá se to použít k tomu, že si řekneme, ano, je to důležitý. To zejména proto, že pokud o tom člověku znáte všechny ty údaje, nebo aspoň nějaký, a jste schopný vytvořit takovýhle klastry, tak se o něm hodně dozvíte. Dozvíte se o něm minimálně to, jaký je jeho, aspoň můžete se dohadovat lépe, jaký je jeho pohled na svět, jakou má zkušenost životní. Což se hodí zejména, jaký vám tady někdo něco takhle říká. Že vy teď zrovna, sice jsem vám řekl, jakou mám afiliaci, ale vy nemůžete vědět, jestli jsem v životě byl v jakýmkoliv tom virtuálním prostředí. Si nemůžete. Pokud byste si mě někde nevygooglili. Takže já jsem si to taky mohl všechno vycucat z prstu. A taky jsem si to mohl jenom načíst. Což jsem teda neudělal. Takže ty, řekněme, digitalizované sociální sítě jsou důležitý, protože vám dávají kontext. A z druhé strany jsou samozřejmě důležitý, protože se skrze ně lze něco učit, dovídat se nové věci. A zejména v týče těch aplikací typu Facebook jsou dobrý k tomu, že vy dostáváte ten stream těch real-timeových dat od těch svých přátel. Což znamená, že vy můžete jakoby svůj obzor rozšiřovat podle toho, co se k vám zrovna dostane, co si zrovna přečtete. Jsi jeden kamarád, který ho znáte jako, nevím, kamaráda z fotbalu, tak zároveň je prostě skvělý malíř a posílá tam věci o malířství. A vy se dostanete něčemu, k čemu byste se normálně nedostali, protože ho vidíte třeba jenom prostě v tom konkrétním prostředí jako sportovce. Takže k tomu jsou určitě dobrý. A samozřejmě je tady možnost nějakých mashupů a widgetů a tyhle všech možných věcí, které vám dávají volnost i v tom použít to konkrétní API a propojit to a jakoby dělat z toho nějaký, řekněme, sekundární produkty. Tomu se nebude moc vracet, ale prostě je to tak jednoduchý, že se to prostě udělá takhle a ani z tomu nepotřebujete. Jediný, co je problém, to plnit. Prostě plnit datama, když to neděláte, tak je to mrtvý a co je mrtvý, to nikomu nezajímá, nebo naopak o to obtěžuje. No a pak je tady jedna kapitola sama pro sebe, která se blíží. A já na ní sázím, protože se blíží velmi rychle. A to je takzvaná augmented, případně mixed reality. Je to něco, je to realita, která je, jak už augmented, jakým způsobem to odkazuje, je rozšířená o nějaký aspekt. A to skrz nějaké zařízení, zejména mobilní zařízení. Zejména dává nějaký nový kontext a nové informace. Třeba, a já si tady pustím video na YouTube, zvlášť. Aha, já jsem si přesunul. Aha. Ale něco se jsem si myšl. Tak, teď uvidíte jednu konkrétní aplikaci. New application from across air, New York near a subway, where you can find the nearest subway station for every line via the phone's video function. When you load the application, hold it horizontally. Icons displaying the line and the station number for the subway come up as directional arrows. Raising the phone will allow you to see all the nearest stations around you, and you will find the station nearest to you on the line you want to travel on. It will indicate in miles, the distance from your current location, and any other lines available at that station. Whether you're a tourist or a local, you'll love this very handy app. Jinými slovy, jste v metru a tohle vám přidá šipky ke stanici. Tady tam reálně prostě nic. To znamená, a
umožní vám to nahradit nějaký deficit. Pokud ho někde vidíte, třeba deficit informačního systému v konkrétním metru. Ale to je jenom jedna možnost. To je takový, co se nabízí, je to jednoduché, aby to mohli vyzkoušet a všem to rychle prodat a nějak to jako byla inovace. Ale co je mnohem zajímavější, vzhledem na fakt, že prostě ty mobilní zařízení tak, jak je máme, současně prostě mají tu GPSku, mají tu kameru, která je tady hodně důležitá, protože ta snímá ten prostor a tím se ještě upřesníme tu lokaci. Tak další generace, nebo teď už ty nový, budou mít ještě kompas, aby teda už bylo jasný opravdu, kam se díváte. Co to takto není a to je trošku problém právě v augmented reality, když se musí dělat takový skrytý značky. Ale. Ale každopádně, k čemu je to geniální? Představte si, že jste se školou někde na výletě, jedete nějak do cizího města a oni vám furt říkají, jak prostě za války tam bylo celý zničení a bylo to tam hrozný. Podívejte se na ten web, tam máme spoustu fotek. Jdete houby, přijde si aplikaci prostě zničené město po válce a si takhle prostě udělat. A vidíte prostě ty domy, které tam jsou rozbořeny. Vidíte to scénu. Historie jak na dlaní. Samozřejmě ve chvíli, kdy se to celý přehodí do brýlí, tak už jako nepotřebujete o tom přemýšlet, protože budete tahat mobil. A to je to, kam to míří a je to prostě jasný. Budete mít klasický brýle, sluneční a budete si tam přidávat informace kontextově. Není důvod, proč to neudělat, dneska už to jde, už takový jsou. Tak, ale abychom se posunuli k těm virtuálním světu. Není to jenom o tom, že budeme jakoby vkládat ty věci do té reality. Můžeme vkládat i do té virtual reality. A to například, pokud znáte hru World of Warcraft, jakože určitě podle nás ano, tak do ní si můžete nainstalovat Twitter. Prostě si tam můžete číst Twitter a posílat z toho rovnou zprávy. Takže prostě zabijete potvora, teď tam už tam píšete. Hurá, zabil jsem potvoru, super, dostal jsem z toho a to je to bezvadný. A koukáte, že někdo je vedle, někde prostě v nějaký jiný lokaci, ale kousek, a že tam taky něco zabil, tak můžete napsat, nebo něco. Jakoby ta provázanost funguje i v těch světech jakoby napříč, reálně a virtuálně. A pak je tady tohle. Ha, vypadá to hrozně, že? A je taková obří chobotnice, ošklivá. A tady jsou nějaký takový čuflíky a nějaký takový skulptury. A je to trošku šílený, ale je to dobře. Tohle je Second Life. A důvod, proč to ukazuje, je ten, že nová funkce, relativně nová funkce Second Life je možnost do Second Life poslat informaci z webu. Nejenom v Second Life si brát nějakou informaci, teda taky z webu, jakoby v tom, že prostě někde aktivně kliknete nebo píš nějaký skript a bere si to z nějaký adresy, ale naopak. Jakoby aktivně tam prostě jako udělal takový push. A tady vám ukážu, jak to funguje tady. Tady je trošku problém nakliknout zprávovou stránku. Jako vždycky. Tak. Pustíte si interní nebo i externí prohlížeč. A co uděláte? Sjedete na takový hezký formulář. Ještě kousek. A řeknete, tak chci, aby to mělo barvu. A já jsem vybral naší národní trikoloru, protože to takhle je kontrastní trojice. Tak. OK. Hrozný, já jsem měl posílový počítač. Tak. A tady napíšete něco. Třeba slunečko Animánie, protože jsem teď na ní připravoval příspěvek. A odešlete to. Co se teď stane? Tadá! Tohle. Potom. Tady naskočí Animánie a tady se přebarví všechny objekty. Ale představte si, co to jako může znamenat. To není jenom o tomhle. Nemůže ten svět přetvářet jako takovej. Tam byla ještě možnost, což jste asi neviděli, že tam byla možnost vytvořit objekt. Ty tuflíky jsou taky se tam vytvořily jako taky průběžně, jak ty lidi klikali. Takže to je něco, co tu prostupnost jako dává ještě o level dál. A že ty aktivity nejsou úplně lichý v těch virtuálních světech. Ukazuje prostě jako průběžný zájem, zejména té business sféry na nějakém využití. A to zejména jak už šetření prostředků. To znamená, nemusíme se setkávat reálně, prostě když jsme nějaká korporace, která má celosvětové zastoupení, když se potkáme na tom jednom virtuálním místě, v tom středu země. A nebo když se týče rozvoje lidských zdrojů. To znamená, je možné vést lidi v těch virtuálních světech, zejména v těch roleplayingových,
A tak proč to prostě nevyužít pro tu realitu? To znamená použít avatara, nějaké virtuální postavu, k vlastnímu, jakoby nějakému vylepšení. Tady vám pustím takovej, a to je z YouTube, to je teda stažený. Tohle je klasický příklad toho, co vznikne, když někdo hraje nějakou hru a je pyšný na svoji skupinu, na svoje uskupení, jehož je členem. V těch hrách, v těch MMORPG zejména, v těch roleplayingových, jsou úkoly. A některé jsou skupinové. A některé jsou skupinové až tak, že je může udělat opravdu skupina, která je velmi velká a velmi dobře sestavena. A když už se vám to podaří, tak se to samozřejmě pokoušíte nahrát. A když to nahráte, tak se samozřejmě snažíte zveřejnit a dát k tomu jako vtipné a velmi užitečné informace třeba o tom, proč a jak a tak dále a tak dále. Co je na to vtipnýho? Říct, oni dělají film. Tohle je pár prstenů Lord of the Rings Online. Watcher, já nevím, jak je to v té češtině. To je takový to, co když vstupují do Morie, tak tam vtahne poníka za mnou. Ne, vlastně ne, takhle to nevtahne. Ale zavře to za ním o ty dveře za barikády. 12 lidí. V jedné instanci. Proti jednému nepříteli. Koordinovaný postup. Bez kterého to nejde. Dobře namixovaná skupina. Jsou tam lidi, kteří jsou v první řadě, jsou tam lidi, kteří uzdravují, jsou tam lidi, kteří střílejí, jsou tam lidi, kteří mají nějakou speciální roli typu, že zvyšují nějaké skupinové vlastnosti, nějaký, který ubírají nebo nesnadějí postup toho nepřítele. Jinými slovy, a trvá to reálně 20 minut. Ono se to různě měnilo, protože různě zvyšovali a snižovali obtížnost toho té skůry. A je to zhruba 20 minut. No, to, co vám tady může přijít, že je absolutně chaotický, je perfektně srozumitelné. Nějaký lidi, jejich vlastnosti, nějaký cíle, je nějaká strategie. Tohle je jako kdybyste psali ve hru. Pokud hrajete. A to je ten princip. Stačí se naučit to rozhraní. Naučit se mluvit v tom kódu, pokud použijeme si to. Prostě naučit ten kód a použít. Pochopit ten systém. Už je to jenom o tom, jak ten systém šel. Tak nebudu vás dál zdržovat, ale takhle nějak to vypadá. Ale to docela už. Tak. A to jsem zmínil zejména proto, že právě ta rovina toho leadershipu, toho vedení lidí, je jeden třeba z důvodů, proč se o to zajímá ta business sféra. Protože pokud někdo je schopen řídit dlouhodobě nějakou takovouhle guildu, uskupení z desítek nebo i stovek lidí ve virtuálním světě, koordinovat je v takhle akcích, tak ten člověk musí být docela genius, z nějaký logistiky a vedení lidí. Může být problém v tom, že se třeba ostýchá, když je jako v realitě. Že to jako nevypadá tak hezky, jako prostě všichni ty superhrdinové, který může hrát. A to už je jiný problém. Ten potenciál tam je a zejména, když je korporace rozložená po světě. Tak to může být úplně jedno. Mě se nikdy neudí. No a teď se dostáváme k té části, která je teda spíš o těch výstupech a o tom kurikulu jako takový, když jsme o tom vzděláváme. To je strašně důležitá věc. Těch pohledů může být víc. A tohle je jeden. Je to bordel, ten svět je moc složitý, je to prostě spleť a my se musíme naučit strategii. Důležitá je ta cesta. Postavit se, říct si, co jsou moje priority, co vlastně chci, použít správný nástroje, prostě informační gramotnost je vyšitá, všechno si to umět jako rozstřídit a pak prostě v jakoukoliv chvíli odhalím ten správný recept. Jedna možnost. Druhý úhel pohledu, nebo řekněme aspekt je, jak už učíme ty konkrétní lidi. Tady v tom případě to je jenom jako dichotomie, ale buď jakoby formálně, tak jako postaru. Prostě já tady takhle stojím a vy tady takhle koukáte a něco říkám. Což teda opravdu není úplně moderní, řekněme si to na rovinu.
A nebo něco jako informální, neformálně, to znamená víc projektově, víc interaktivně, víc v technových prostředí, víc používat třeba i ten osobní vztah s tím učitelem. Nebo teď samozřejmě, jestli to už je jako učitel. Je prostě jasný, a teď se mám posunu, že prostě ta pyramida, která tam jako byla, která říká jako tady je prostě pan ředitel, nebo soudruh Plato, kde, že? A tady jsou prostě ty páni, já nevím, ještě docenti, že jo, a tady je vlastně prostě ta hierarchie pitomá, profesoři, docenti, Bůh ví kdo. Takhle to prostě padá a tady někde jsou prostě ty střeva, co prostě musíme přetvořit a vysoukat je nahoru. Tak to je samozřejmě možný použít, furt to funguje, ale je jasný, že se to jakoby rozpadá, že se to prostě rozplizává čím dál tím víc a jakoby se to pokládá celá ta hierarchie. Když, a k tomu se dostanu za chvíli, je otázka, do jaký míry ten kolaps jakoby je prospěšný a kam až to může skončit, jestli takovej model všichni jsme si rovní je aplikovatelný. Má svá úzká žihlka. Takže to je možnost další. Systém, jak učit. A pak je tady třetí, který je takový hodně evropský. Že máme jaký typy toho vzdělání. Máme to formální vzdělávání, který je organizovaný, strukturovaný, klasifikovaný. Víte, že to je prostě učení, že prostě to je tahle ta škola, jsou to prostě tyhle ty magistři, bakaláři, doktorandi. Prostě jasný systém, který vystupujete s tím, že chcete nějakou certifikaci. Pak máte tu druhou rovinu, což je jakoby neformální. To znamená, vy to děláte schválně, se chcete něco naučit, není to ale braný jako nějaký učení, jako jít do školy. A vy víte, že tam dostanete certifikát, žádné potvrzení. Ale chcete se učit. Je to něco jako, že jdete za kolegou a s ním prostě probíráte, hele, já tohle neumím, potřebuju to prostě, můžeš mi to ukázat. A pak je třetí rovina, která říká, no a pak je to ještě něco, s tím se nám tak jako blbě operuje, a to je to, že děláte spoustu věcí ještě úplně mimo. Doma. Třeba umíte vařit. A nebo se umíte postarat o děti. Tak je docela dobrý. To vám doporučuju, to se naučte rychle. A je to prostě něco, co není strukturovaný, co prostě přichází se životem. Je to nějaká běžná zkušenost a tak dále, tak dále. Proč to tady říkám? Protože ten trend je jasný. Tohle si smažeme. Ten trend v podstatě říká následující. Tady budete chodit do školy. První stupeň, druhý stupeň, střední, gympl a prostě výška a pak nějaký další studium. To je to formální. Pak je tady to neformální. Kde teda dá se předpokládat, že tady někde si prostě takhle jako něco v průběhu života. Protože všichni říkají, jak je to lifelong learning, takže furt. Si tak jako něco budete učit. Budete v tom občas dobrý. No a pak je tady nějaký prostě takovej jako proud, který prostě běží pořád. A to je během toho života. To je to non-forma. No jo, ale ten trend je jasný, že jo? A certifikace. Proč bych chodil sem? Proč bych tady chodil do školy? Když jsem prostě, když mě vyhodili z gymplu a já jsem šel prostě, nevím, kopat chodní. Ale k tomu jsem si spoustu věcí čet. Tak já prostě půjdu a když jsem si tady hodně čet, tak si tady udělám certifikát a ten bude mít stejnou platnost jako tohle. Tada, zkouška, hotovo. Mám to. To už se dá udělat. A to samý ale tady. Celý život jsem, a to je reálný příklad, celý život jsem byl skautský vedoucí a tím pádem můžu jít na peďák a dostat z toho bakaláře. V Nizozemsku to mají. Akreditováno prostě, jste tam nějaký prostě ten scout leader a dostanete prostě papír na to, že v podstatě umíte s mládeží. Hotovo. S tím takový před obrazem už jsou živnostenské listy, jestli si vzpomínáte. Tam jsou určitý požadavky na některé typy činností, teď už se to hodně rozvolnilo. A tam bylo třeba registrový fotograf, střední fotografická nebo 3 roky praxe. To je přesně ono. 3 roky praxe, to je tohle. Případně tohle. Podle toho, jestli to děláte víceméně profi, ale bez školy. A nebo jestli to děláte ve volném čase. Ale co znamená tenhle model? Tohle je průšvih. A vy určitě zjistíte proč. Proč bych chodil sem? Nemá to smysl.
pokud to můžu získat obklikou. Takhle nastavený systém je jasný. Budu chodit do virtuálních světů, budu tam modelovat a pak si to nechám uznat. Nicméně to je budoucnost. Ještě chvíli nám to možná vydrží. Ale tohle je tlak prostě jako evropský. Evropské unie, komise. A to jsou projekty, jak prostě tyhle ty věci certifikovat a jak se tohle zapojit. No, ale už jsme u toho. Jak to dát dohromady, jak to porovnat? Když už někomu věříme, že prostě ve volném čase teda jako fotí a pak udělá nějaký testík, to máme bakaláře. A je dost vodu věřit. A je to vodu věřit zejména na nějaký mezinárodní úrovni. Dobře, v Čechách si řekne to tak, je tady jedna škola, třeba Plzeň. Ups. Ale co když nějaká škola ve Španělsku a vy ani nevíte, jak se to, jako, vy ani na mapě nenajdete to město. To už může být trošku problém. No a zrovna ze Španělama nemám moc dobrou zkušenost s tomu. Protože nikdy nemůžete věřit nebo věřit těm certifikátům, co mají. Oni zase je mají rádi, že jich mají hodně. Co s tím? No tak jsme o tom, jak to nějak ověřit. Typický, jak se tady ty věci řídit, je použít nějaký learning management systémy v rámci té výuky. Šup Moodle, teda šup Wikipedie, můžete zadat úkol studentům, vidíte, kdo se tam kdy přihlásil, co tam přidal, zkontrolujete to. Ideálně. Máte k těm datům přístup. Sice nevíte, kdy se tam přihlásili, to nevidíte, ale můžete to odvodit. Nevíte, jestli to připravili vedle, nebo jestli to prostě někde pokopírovali, to už si taky můžete dohledat. Takže to není úplně špatný. Nicméně pokud jste v uzavřeném systému, jako je teď už Moodle, tak to máte mnohem jednodušší. Kdo není správce, tak možná někdy viděl tuhle obrazovku. Výpis aktivit uživatelů. A čas, IP adresa, jméno, akce, co tam dělali. Respektive, co to je za aktivitu. Nějaký blížší popis. Takže dá se zjistit, že ty studenti napsali tam, že když uděláte test, nebo děláte test online v Moodle, že to mohl udělat jeden člověk. A prostě si vždycky se odlogoval, nalogoval, napsal, odlogoval, nalogoval, protože tam máte IP adresu. Pokud to zrovna není teda školní, takže to vám nechci radit, ale pokud tak je to lepší použít nějakou, která je jakoby globální. Ale to je zase jenom systém, to je prostě hra. Jeden se snaží vidět, druhý se snaží prostě, jak se říká, a takovýhle systém jsou. Tohle to jsou uzavřené systémy, které běžně používám, ale problém je, jak tohleto nějakým způsobem jako pojmout. Vy do tohohle vůbec nemůžete. Vy nemáte přístup k tomu člověku. Vy nevidíte nic jiného, než přesně opačnou stranu. Vidíte jeho ksicht a vidíte, co tam dělá. Nedostanete se k jeho datu. To se myslím, sekal ten počítač, ne? A problém je, že většina těch prostředí, které takhle používat, a nemusíte jenom 3D, to zase pána prstenu, to je dokonalé, tak vy tam nemáte ten specifický přístup. Ten přístup na té vyšší úrovni, jako v tom Moodle. Vy jste prostě odkázaný na nějaký výstupy, nebo na vlastní prezenci tam, jako tu přítomnost při té aktivitě, jak musíte věřit. Případně samozřejmě můžete chtít od těch lidí, aby vám poslali log. Prostě nějaký výpis aktivit, no ten se nasimuluje, že? To je jasný. A nebo líp teda video. Vy pak dostanete 10 hodin videa, kdo se na to má koukat u 100 studentů. Nejsem blázen. Ale to je jenom problém, který říká, a můžeme ty prostředí využít, ale nemáme zajištěno, že získáme ty informace, které by se nám mohly hodit jako vyučujícím, jako lektorovi. A to samé s jakýmkoliv Web 2.0 čímkoliv. A my můžeme pak hodnotit třeba jenom ty výstupy. Ale ne ten proces, o který by vlastně ale mělo jít. Protože jestli jsme se tady, teď už zase tam mám jiný obrázek, když jsme se teda chtěli posunout od té pyramidy, kde prostě si teda jako všichni hlídají ty pod sebou, nějaký ty uší, jo, to jsme chtěli. Tak chceme, aby tady se víc jako interagovalo mezi sebou, aby to bylo spíš jako nějaký tutorování, mentorování, víc interakce, ten učitel má být spíš partner, no jo, tak ukazuje, co to umí. Já jsem si nahrál ty videa totiž pro animány a pak mi řekl, že tady není přístup, tak se mi pouští. To se hodně přiznám. Ale pokud chceme
jednat jakoby na úrovni těch osobnějších vztahů, tak nám jde o ten proces, ne zase o ty výsledky. To, že zjistíme, že oni prostě, že v rámci úkolu na Flickr dát nějaký fotky, to skončilo ještě, nějaký fotky, tak to je super, my to zjistíme, ale nám šlo spíš o to, aby uměli udělat třeba, nebo zpracovat, nebo aby šlo do toho virtuálního světa a tam ji udělali. A tohle všechno o to přijde, protože tam nemáme páku. A u většiny světů je to uzavřené, že my se tam jakoby nedostaneme. Jaká je výhoda těch světů, které jsou otevřené? Tady vás upozorňuje docela vtipnou věc. Tohle je hned vedle toho chronomatu. A já jsem potřeboval jenom nějaký ilustrativní video. Pak se můžete podívat, co tam vedle toho stojí, že jo? Já jsem si to vůbec nevšiml. Pojďte se na ten bazén. Ups. No nic. Tak není na to, když to prostředí je a priori, tak říkají tedy MUV, Multi-User Virtual Environment. To znamená, nemá tu herní část. To nucení do té hry. A vy ho můžete jakoby velmi otevřeně použít k čemukoliv. Včetně toho, že tam můžete použít nějaký prvky ovládací a statistické. Tady je vidět, to malinký teda, že zrovna v oblasti, respektive do 100 metrů, není žádný avatar. To je prostě statický jako nástroj, který prostě tam jede nějaký scan. A už tam vidím, že jsou tam dva. A jak se jmenujou a jak jsou daleko. Tady samozřejmě vidím na té mapě, ale tohle jakoby je lepší. Že na té mapě třeba může být 10 a tady aspoň vidím, kdo to je. A tak dál. To znamená, tady v prostředí, který je otevřený jako Second Life, tak samozřejmě můžu použít všechny ty nástroje, nebo hodně nástrojů z těch Learning Management Systems. Prostě nějaké statistiky přístupu, můžu zjistit, kde ten člověk byl. Můžu ty lidi, jakoby ty studenty třeba, přinutit, aby nosili nějaký skript, řekněme, nějaký objekt, který bude ty údaje o nich ukládat. A já prostě můžu zjistit, super, byli tam, opravdu tam byli, i když teda musím věřit, že se za ně nenalogoval nějaký kamarád, ale to už je prostě faktický problém. A tak dále, tak dále. To znamená, ten potenciál je zejména v této části, těch otevřených světů, a nebo tam, kde můžete do toho kódu zasahovat, nebo jakým se jakoby modulárně něco přidat. Viz ten World of Warcraft, kde je ten Twitter. Pokud máte tu konzoli nějakou podobnou, jakoby vyučovací konzoli v tom World of Warcraftu, kde ty lidi třeba si budou nějak chatovat nebo budou něco zaznamenávat, tak je to super samozřejmě. Je docela zajímavý, že ve World of Warcraftu se zkouší výuka jazyků. Jsem jen angličtiny, teda. Pro cizince. A pak samozřejmě další. A to tím, že vy tam dostáváte questy, což jsou nějaký texty, které mají dost podobný charakter. A většinou tam jsou takový klíčové slova jako zabij, přines, nakupej rudu. Taky jako velmi užiteční věci. Najdi, dones. A to probíhá tak, že tam je část lidí, nějaká skupinka. Je tam s nima učitel, oni vytvoří takovou tu temporální skupinku prostě těch třeba maximálně 6 nebo kolik je vlastně ve Warcraftu lidí. A jdou a plní ty questy společně. A když přijdou k nějaký tý postavě, tak každý si tam musí kliknout, aby ten quest získal. A ten učitel se ho ptá. A rozuměl jsem mu. A co říkal? Že? Jako, ptá se takový jako kontrolní otázky. Jako, a co mě teda máš přinést? Že? A on to musí napsat v tom jeho jazyce. A tím se dokáže, jestli jakoby teda rozumí tomu, co tam je v tom textu. Docela geniální metoda, i když trošku násilná, kam si představit, že by to mohlo jít trošku automatizovanější, kdyby tam byl, zase nechci jako nabádat, aby tam byl automat, jo, takže by tam chyběl ten lidský faktor, ale šlo by to. No, tak. A tohle jednu o konsekvenci. Takzvaný creepy treehouse effect. Jakýkoliv prostředí, kam naženete takhle lidi, nejlépe studenty, znamená, že ty studenti se budou snažit tomu vyhnout. Budou se snažit vyhnout tomu systému nějak ho obejít, přizpůsobit. A budou zjišťovat svým způsobem, otázka do jaký míry, jak moc jsou, jak moc jsou sledovan. Všechno se o nich dá zjistit. Prostě zkušenost i z terénu je taková, že když je to nějaký školy a tam prostě učili základka, střední, vlastně skoro kdekoliv. A říkáte všem těm dětem, prostě, kteří tam jsou,
kteří hrajou hry prostě 5 hodin denně, něco přijdou ze školy. A přijdete za nima a řeknete, tak tady teď bude jít hodinu dějepisu, ale pro vás bezvadnou výukovou hru. Cože? Hru? Je to něco podobného. Prostě už jenom ten nástroj může selhat proto, že je v rámci toho prostředí, který se je snaží něco naučit. O to víc prostředí, kam oni se musí nalogovat, nějak tam musí fungovat jako v tom Moodle. Prostě to znamená, že to je jako prostředí, který je sledovaný. Oni to vědí, proto se jim tam nechce. Proto tam nebudou kreativní, nebudou tam inovativní. To znamená, vytvořit Moodle a mít tam četovací konzoli je super. Ale podle mě zkušenosti je většinou, co já znám, co jsem se ptal, říkala, že nikdy tam nikdo nečetuje. Právě protože to je asynchronní, že prostě lidi tam můžou jít, kdy chtějí. A když už tam teda lezou a někdo tam je, tak oni tam jdou jenom s ním, tam udělat ten jeden úkol. Co by tam četovali s někým, že můžou si zavolat, nebo zase jdou v hospodě, jako proč tam. A s tím samozřejmě jde v ruku roce ještě jako jeden aspekt. Ten opačný přístup říká, netvořme centrálně prostředí typu Moodle a necpějeme do něj studenty. Mějme to naopak. Nechme studenty, aby si vytvořili vlastní prostředí a pustili tam pedagogy, pokud chtějí. Zní to dobře. Zní to dobře. Má to jediný problém, a to je to, na co jsem upozornil. Dost špatně to jde v tom formálním. Je to formálně spojený s tou a priori certifikací. S zarušením kvality. To je balíček. A vy teda musíte mít ty data, vy musíte ty lidi zkoušet. Vy prostě, jakmile byste udělali to, co jsem tady naznačil, tuhle strukturu, studenti, učte se. A já vám to za půl roku dám. Tak zkuste, kdyby toho někdo řekl. Jo? Přijde první hodina a řekne, nechci vás celý rok vidět. A tady máte seznam literatury. Přijďte za mnou za těch 10 měsíců. A já vám dám zápočet. Zkoušu. Uděláte něco? Ne, já taky. To je prostě jako, to je jasný. Takže ta hierarchie nemůže spadnout až úplně dolů. Ne tady. A ta snaha jakoby posunout to formální, nebo to obsah tý, ten obsah té formální výuky sem, je nebezpečný v tom, že nedostanete jako nutnost, protože tohle je hodně atraktivní. A kdo do té školy bude chodit, když tam prostě budou ty profesoři prostě s tou rákoskou. Ale na druhou stranu je to nebezpečný v tom, že tady je furt ten požadavek na to razítko. To nějak prostě. A tady je jenom přeneseně, prostě když se rozhodnete. Tak. Tím se dostáváme úplnému závěru. Ta nutnost toho ověřování tam je. Nezmizí. Na některých úrovních není tak nutná. Na některých nic. A co je ale důležitý, jde o ten celoživotní proces. Ten aspekt toho lifelong learningu je vlastně tak strašně klíčový, protože změnil celý ten systém. Už se už nestačí jako vystudovat a pak tam těch 40 let mít to místo a jenom mít po té hierarchii. Protože ta fluktuace a všechny tyhle ty aspekty jsou strašně důležitý. A tím pádem tohle to samo o sobě nestačí. A vlastně to je hodně, hodně chybný. Protože to vůbec není o studentech. To je prostě o všech. Tohle je proces, který jenom ta škola má nastartovat. Má vám říct, že to existuje. A jestli víte, tak to U je tam taková ta parafráze na ten Web 2.0, kde se říkalo, jako ten hrdina prostě roku jste vy. Je to už jenom o těch real-timeových datech. A o tom, co k vám přitýká a jestli vy s tím budete něco dělat, nebo budete lenoši a v podstatě necháte to tak nějak plavat. A možnost tady proaktivní je teď jako hodně, hodně široká. Dá se uplatnit cokoliv, jak jsem říkal, když budete doma vařit, nebo půjde vám to, tak si můžete udělat výuční list na kuchaře, to je hodně jednoduchý, dneska už to jde i v Čechách. Mám už nenastoupit nějaký hospodě jako kuchař. Tak, to je všechno a já vám děkuju. Teď se musím.